Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 0 až 20a, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej a nakresli podle osy. Nejdříve si zopakujeme, co to znamená kreslit podle osy. To znamená, že to, co je nakreslené nalevo od osy, to musí být nakreslené ve stejné vzdálenosti i napravo od osy. Tady mám modrý čtverec, ten je vzdálený jeden sloupeček nalevo od osy, čili napravo od osy musí být taky stejně veliký čtverec. Vyzkoušíme si to. Tak, nějaké zadání. Juaj. Tak, tady v řádku F, jeden... Sloupeček od osy v řádku G a v řádku H. Tady je to široké po jedné. Je to takové T na placato. Tak, a tady jsou tři. Jeden, dva, tři. Já tady mám dvě, ještě takhle. Jeden, dva, tři. Uvidíme, překlopíme to, protože jestli je to správně, tak by se to mělo vždycky obtisknout. Palec je nahoře, zkusíme ještě jedno nové zadání, takže v řádku H takhle, tady široké dvě, zase dolů, potom ještě jeden doprava, dolů, tady jeden, tak, zkontrolujeme překlopením, ano, obtisklo se. Rozumíme? Jdeme na úkol. Vememe si pastelku a jdeme překlápět. Tady je obdelník, ten je jeden sloupeček od osy. Takže tady vynechám jeden sloupeček a tady tři čtverečky. Široký dva čtverečky a zase a takhle co je nalevo od osy, je napravo. Ještě zkusím jedno, tady je to takové C, takže já tady udělám obrácené C. A mě z toho C vzniknul čtverec. Rozumíte? Pokud ano, pracujte přesně podle těch linek. Nepřetahujte. Potom budete mít výsledek úplně dokonalý.